Ahoj, vítám vás u dalšího videa Současná situace. No, tak nejdřív to bude krátce o politice, potom o krabičkách myšlení a nakonec si něco povíme o spiritualitě člověka. Tak, no tak co se týče těch voleb, tak je úplně zřejmý, že byly manipulovány, jest k tomu tisíce důkazů a tisíce to nepřeháním. Takže pro mě je zřejmý, že nakonec to prezidentství zůstane Trumpovi. Přičemž vlastně on na jaře už rozpustil tu firmu USA a tak nějak ti insideri čekají, že teda on vyvolá republiku, že z toho udělá teda suverénní stát. Načež, kdyby se to stalo, tak pak musí být volby prezidenta do té republiky do, myslím, že 3 nebo 4 měsíců. Takže to ještě může být zajímavý, no. No a to je všechno. Víc k tomu celkem nemám co dodat. My to musíme do té doby vydržet s těma... no jo, jak nám tady nastavují ty podmínky těho jejich bláznovství. Nicméně jsou i určitý důkazy kvůli nějaký firmě, která vyrábí programy pro volby už mnoho let. A jsou různý státy, které jsou zákazníci té firmy, jako Portugalsko, Německo, Francie, blabla, to je prostě tady ty a ještě spousta dalších. No a když byly volby, tak v ten večer tady v Evropě v 8 hodin, jestli bylo tam 8 hodin nebo tady 8 hodin, to teď nevím. Nicméně oni mají server ve Frankfurtu, tato firma, a byl zjištěn ohromný přenos dat, jako opravdu, má, nevím, 2000% nebo tak normálního do Ameriky, takže to taky by mohlo co dělat. Mít co s těma volbama a v případě, že se ukáže, že v tom je namočený i vláda BRD, tak by to mohlo uspíšit odstranění toho tyhle ty okupační moci BRD a když by se osvobodilo Německo, tak samozřejmě by se rozpadla i Unie a tím by se staly i ty státy zase nějakým způsobem samostatný. Jak si to který stát povede potom, to asi záleží na všech. No. No, takže to by stačilo k té politice, že jo? No a tuhle... V tom jednom pořadu na Třinci, co jsem povídala, tak jsem byla dotázána a říkala jsem, no před 20 lety mi říkali u megalitů, tam jsou uložené zprávy v těch megalitech, to se dá odečítat, dá se s nima mluvit. A oni mi říkali, no, že země se bude dělit, že teď bylo to dobrý a zlý jakoby dohromady spojený a že se ta zem rozdělí, jakože se rozdělí zrno od plev. No a tenkrát před 20 lety to nějak zajímavý, jo, ale co? No a teď od léta tak si všímám, že se tak jako rozsvěcuje, vlastně od jara už, že se ta země jakoby rozsvěcuje. No a jedna taková duchovnější paní, co někdy se dívám na její videa, říkala, spojte se s novou zemí. Já jsem si říkala, no, to je zajímavý, tak to zkusím, no, tak jsem byla v parku a říkala jsem si, aha, no, nová země, tak jsem si tak jako přiblížila, vybavila, vzpomněla si, že ta země, nebo spíš začala vnímat, že ta země září a říkám, spojuju se s novou zemí. A teď přede mnou vytrysknul takovej gejzír jako energie z té země
A teď mě to do té země vtáhlo. Samozřejmě ne, že ne mě fyzicky, ale jsem se úplně lekla. Jako kdybych měla zmizet, či co. Ale asi za 2 vteřiny mě to zase vyplivlo a zářila jsem taky. Tak to jsem si říkala, jú, to je teda zajímavý. No, takže kdybyste se chtěli spojit s novou zemí, tak to zkuste. Určitě budete mít taky nějaký zajímavý zážitky. No a teď se ještě podíváme na tu spiritualitu. Určitě jsou vám známy takové obrázky, jak prostě člověk letí ke světlu, jako jo, teď je ozářený ve světle. Nebo jak říkají, vzestup, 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 jako. No a já už jsem to tak jako v minulých videích někde naznačovala, že proč vzestup? Proč ne rozšíření vědomí? To, co já teda tady dělám, a ne sice nějak plánovaně, ale jak ten můj život jde, tak bych řekla, že se mi rozšiřuje vědomí, že vnímám věci, které jsem dřív nevnímala, komunikuju na jiných úrovních, třeba s přírodou, no hlavně s přírodou, ale předtím ta příroda, to, co jsem viděla, byla matérie a teď ji vnímám duševně. A duchovně, tak jako, ale jako bytosti, jo? No a energie a takovýhle věci, to samozřejmě mládí, jaký energie, jako jsme znali elektriku, tak akorát, jako energii. No. No, ale tak chci říct, že taky jsem mluvila o těch temných kolektivech, světlých kolektivech a lidských společenství, lidský spiritualitě. My jsme člověk. My jsme tady na zemi, v těle, a ten, kdo je opravdu člověk, což není u každého tak, ale u většiny, řekla bych, tak se sem vtělil za nějakým účelem, ale jsou tady zájmy, jiný zájmy z jiných světů, z jiných stvoření, jiný bytosti z jiných dimenzí, a to je docela složitý, ale to je jedno. Můžeme si říct, že jsou tady zájmy, který tuhle tu zemi chtějí. Prostě ona je poklad ve vesmíru a oni ji chtějí dostat pod svoji kontrolu, což se o co se snažili, že jo, posledních pár tisíc let. A my jsme to tak jako, a naši předkové jsme to hodně odnesli. I celá příroda, zvířata. No a teď nám říkají, o, něco jako země je špatná, pojďte, pojďte jako vystoupit do jiné dimenze. Já vím, že někteří říkáte, no to znamená rozšíření, ale proč se to teda pořád tvrdošíjně nazývá jako výstup? Podle mě to žádný výstup není. Já teda nevnímám výstup, já vnímám rozšíření. No a co mi tak přišlo poslední dobou, že ty světlí kolektivy jsou i duchovní kolektivy. A ty nás chtějí, jako když je někdo v kolektivu a myslí stejně, všichni jsou na tom tak nějak stejně a mají stejné hodnoty, stejné zkušenosti, stejné cíle, tak ten kolektiv jako takovej má v sobě imanentní, že nezná nic jiného než sebe, jako než to svoje. A samozřejmě kolektiv není zvyklý na jiný názory, protože by to nebyl kolektiv. V kolektivu mají všichni jeden názor a basta. No a tak tyhle ty světlý kolektivy si myslejí, že mají něco víc než my, že mají líp než my, že my jsme nějaký nedodělaný a chybný a oni nám chtějí ukázat ten svůj svět a vtáhnout nás i duchovně do toho jejich světla. A mně se to jeví tak, že je to sice na rozhodnutí každýho. Můžete se nechat vtáhnout do jejich světla, můžete se třeba příště narodit v jejich kolektivu, ale já to nevidím jako konečný vývoj možností, ne? Konečnou možnost vývoje, že vlastně my lidi,
člověkové tady na Zemi máme mnohem větší možnosti ve skutečnosti, že jsme opravdu nejmocnější bytost možná ve vesmíru. Anastázie to říká, Anastázie Stajgy, teda Megreho Anastázie. A mně to trochu přišlo takový jako velikášský, no, co my víme, ale na druhou stranu přeci jenom už jsem něco procestovala i v tom vesmíru. A je pravda, že takovou zemi jsem nikdy nenašla, takovou pestrou, takovou úžasnou, jako je tady, všude to mají mnohem jednodušší. A tady se člověku prostě tají dech. To, když vidíte, já nevím, květiny na jaře, bzučící rozkvetlý strom a nevím, mláďata, ty vůně, na všechno prostě to. Moře, slunce, hory, prostě všechno, co tady máme, ty potoky bublaví. Jako u toho by člověk mohl strávit věky u té krásy. A no a my jsme dostali to tělo a teď nám jako, a teď nás učejí tu kundalíny nahoru jako a musíš si rozsvítit a vyčistit ty horní centra a tak dále. A přitom náš problém je, že nejsme vůbec v těch dolních. My jsme neuzemnění, my máme v prvních třech čakrách blokády, strachy tam prostě. A my místo, aby jsme to čistili, abychom to uzdravili, tak utíkáme jako do těch horních světů. No a tak si myslím, že to nemá být. Myslím si, že člověk je tady na to, aby byl tvůrce a tvůrce přijímá z hůry přes tu sedmou čakru, tady se udělá myšlenka, tady se nějak zkonkretizuje, tady se v srdci pro ní člověk nadchne a ty spodní čakry má k tomu, aby ji uskutečnil. A určitě znáte lidi, kteří mají sice hodně dobrých nápadů a myšlenek, a jsou velice filozofičtí, ale v životě nejsou schopní nic vytvořit, udělat, postavit na nohy tak jako, protože jim nefungují ty spodní čakry. A potom chtějí vzestoupat, protože si myslí, že tady ten svět je nedokonalej, ale ten svět je dokonalej, jenom my jsme byli tak dlouho trápeni prostě těma cizíma zájmama, že jsme opravdu porouchaní, ale my za to nemůžeme. Ale nicméně nedá se nic dělat, jedině my si to můžeme zase napravit. Takže bych chtěla jenom, abyste znali ten rozdíl mezi spiritualitou, spojením se s tím božím, s tím stvořením a s tím, že tady máme všechny možnosti na to, abychom ten svět tvořili tak, jak chceme a že je úžasný a báječný a zajímavý, každý den zajímavý. A mezi tím to tady vzdát, protože jsme porouchaný a říct si, no tak já půjdu radši do těch světlých kolektivů. Tam se nemusím o nic starat, tam jako jsem jeden z mnohých, že jo, všichni to dělají stejně, tak tam nemám starosti. Tam to sice není tak zajímavý, ale za to tam budu mít klid, jako. No tak to se můžete taky rozhodnout, no. Já bych jenom chtěla, abyste to věděli, že je to rozdíl. A že žít naplno tady v té planetě a opět si ji vzít do svých rukou, naše domovy, naši půdu si vzít do svých rukou, to znamená především půdu. Každý člověk by měl mít svoji půdu, svůj domov. Jako jestli máte byt v paneláku, tak to není domov, protože vyjdete za dveře a už jste v cizím. Kdežto, když máte svůj domek nebo něco a zahradu, tak si uděláte ráno čajíček a jdete si sednout na sluníčko a tam jsou vaši zvířátka, vaši ptáci, vaši stromy. Vás pozdraví, řeknou ahoj, dobrý ráno. No a děti a no prostě. No abychom v takovém světě, v tom světě materie byli šťastný, tak musíme mít v pořádku všechny aspekty našeho já, i ty spodní čakry a samozřejmě i ty vrchní, jako když má někdo jenom ty spodní, nemá vrchní, tak zase se umí sice starat sám o sebe, ale to je taky všechno. No my potřebujeme všechny, no.
My potřebujeme se jako spojit nahoru, ale zase ze zhora potom dostává tu inspiraci pro to tvoření a tu sílu, nebo jak bych to řekla, i když ta síla je spíš od té země. No ale vy mi rozumíte, že jo? Tak jo. Tak vám děkuju za pozornost. Opatrujte se a zase do příště. Takže ahoj.